fyzický a fyzický domů závodní, tak to nahlásíte předem na technické poradě, předloží žádost, že potřebuje žádost o úpravu náhradní kvůli výšce, které je záležitě většinou vyhověno. Závodní si potom a to náhradní výšce uvedete na výšku. Bojte se o tom, že to je asi pokud nic, protože to je asi pokud nic.